Takže čahoj, vítám vás u pokračování Let's Play Zeldy The Minish Cap. Vůbec nevím, jo, my jsme získali ten element, tenhle ten, jak se k němu dostanu, asi nějak, ale získali jsme ho ten nahoře, ten fialový zemní element, já nevím. A teď půjdeme ho odevzdat asi, pravděpodobně. Nic mě nenapadá, co bychom si jako mohli dělat. Jo, no. Tak, pokecáme tady s tím fivekářem. Jo, mám pro tebe element. Hej, to vypadá zvláštně, jak má ten ocas. Ty ocasy jsou velmi zvláštní. No a my jdeme asi do dalšího dungeonu, jak to tak vidím. Vysávám v okno. Co to udělá, když to budu držet? Je to jako maximum. Aju. A jsme v miniš, jo, tam, kde jsme byli, ale já nechci zpátky. Tak, jo, no tady je to fakt, hele, máme ten pařez, ale my jdeme prvé sem. Lol, to jsem dostal, bomb back. Jo, dobře, já. Počkej, takže už tady budu mít bomby, že? Teď se proměníme. Toto. Sacred powers. WTF? Výbouch? Jak to? Zní zvláštní. A my... Vůbec nevím, co nás čeká. Hele, bomby. Rupíny. Tady budou rupíny, takže to všechno vykrosím, to říkám. No, sem nemůžem, což je škoda. Tak, a tady asi ty bomby, ne? Jo, ty bomby musím zase označit, takže wait. Označíme to místo... Jo, Včko. Schováme se tady. Hol. Ne, co dělám? Ty budu muset sát tu trávu. No já rád seju trávu, kdo nesaje rád trávu, že jo, to je jasný. Lol, tak tohle byl fail. Když to teď poslouchám, tak bych vám mohl hodit link do popisku videa na hodně dobrou fanmade, jestli znáte Smoše. Je to jakože takový, prostě hodně známý natáčí videa, ať už vlogy, prostě takový ty funny videa. Američan samozřejmě, nebo Angličan, já nevím. A má tam prostě takovou parodii, nebo parodii, no, dejme tomu parodii na Zeldu, na tu písničku, což je úplně boží, ta písnička. Hello. Bla. Vůbec nevím, co po mě chtěl chlapec, protože si to vůbec nečtu, takže promiň. A proč tam dávám bombu? No, ani to nerozbije. Já musím se pamatovat, že Ačkem jsou bomby. Už si mi to plete. Tak, a vůbec nevím, kde jsme. Ježíš. Tady budou rupíny, takže pozbíráme prostě co... Ježíš, co to je? Promiň. No, nechtěl, promiň. Neřvi na mě! Jenom, co vůbec nevím, co mám kecat, protože vůbec nevím, co nás to... Hele, tady hodíme bombu, že určitě. LOL. Co to? Na jednu ránu, jo, tak to je cajk. Pojď! Ty svině, jo. Tajemné, počkej, záhadné. Shell jsou... Kurva, jak se říká tomu? Ulity, ne. Hej, jak se tomu říká? Já to ani nevím česky, jak se tomu nadává.
Kurva, ne ulítá. Co kecate, to máš šnek, vole. Jak to už nejde zabít. Já se nebudu provokovat, co? Ale já jsem vám nic neudělal, tak co do mě jdete všichni hned. Ježíš, šel, to je... Jo, je to prostě ulita, nezájem. Co hodím bombu? Mám už jenom 3 bomby. To se ti zmrdí. Rupínu jak namrdaných. Tak, hotovo. Hej, já jsem zmatený úplně, kam jdu, nevím. Sem nepůjdem, to bychom ještě víc zabloudili, než teďka, vůbec nevíme, kde jsme. O! Já jsem se ho lekl, tyhle, fuj. No, jak se s tebou? Do prdele, to mě zabije. Nevím, to nic nedělá. Můtoch! Můtoch! No, tady se pracuje, já chci taky pracovat. Pojď. Tvoj možná, že nech... Jdi na to zvesele, nedři se moc. Až se s tím poperem, než bude noc. Až se s tím poperem. Jo, on to úplně klusa, ne? To no, tu. Až se s tím poperem, než bude noc. Ne, nebudem si zpívat takové pěkné pohádky. Pohádky teda, písničky z pohádek. A budeme sbírat rupíny, protože ty budeme potřebovat a tam chci jít. Já nesmím mačkat Ačko, tam mám ty bomby a já je zbytečně vypotřebovám, tak proč mám ty bomby nastavené, když je nepoužívám? Tak počkej, teď jsem zmatený, co je? O, tak to jsem ho zabil, dobré. Jinak. Rupín, ne, neutek mi, dobré. Na 7 minut a vůbec nevím, kde jsme, to je dobré. No, keříky a tady jsme, hele, nějaká cedula a... Jo, to jsme v tom městě, kde jsme začínali, tuším, že? Jo. Ta kočka. Co to je, cirkus? Jo. Elfí cirkus. Co to mám moc nahlas, tak wait. Wait. Tak, cajk. Co malé? Vůbec nevím, co mám počkat. Jo, chci. Hej, puste mě. Co? To vůbec nechápu, co se teď děje. To bych si musel asi číst. Jo, a tady bydlíme, takže se nám otevřela nějaká hladina. OK, ale jsme ve městě. A úplně nevím, jakože house of empty, jo, je prázdný, tam nemůžem. O, nějaká si černá, miluju červené vlasy. Co? A jak je mám chytit asi? Počkej, nevím, co mám dělat. Tak znova, pomalu, jo? Horrible my koko... Co to je koko, vole, kokos? I help. No já vím, že chytá slepice, ale jak? Jo, takhle. Co to? Pojď, vyšaju tě. Hej, co? WTF? Teď si mu odrazil ještě. Jo, a zdrhej, přesně tak. To nejde. Kolik jich máme? Já na ně nevím, sadu.
Jak mám chytit jako tady tu slepicu na strašně. Co to je? Jo, pes. Arf. Velmi pěkné. Tady máme studnu štěstí, hodíme do ní bombu. Tu, nehodíme do ní bombu, nebudu čerpat bombičky. Tady máme nějaké květinářství, bylinkářství. Nechám bejt. Tuhle tyčku už vypadá, že mají na parkour asi. Alfové. Jo, tady byly ty slavnosti. Ne, pro mě já vím, že nemůžu plavat, omlouvám se. Lol, to jsem nechtěl. Já vůbec nevím, kud má... Hele, kočka. Mluv. Ještě mi něco řekneš? Ještě? Já vůbec nevím, co tu mám dělat. Tak počkej, musíme jít sem. Tady nám psalo, že je to prázdné. Jo, takže... Oh, nějaký thajský obchodník. Nějaký žlutý obchodník. Levný to. Já chci ty... Jo, tyhle bomby chci, přesně tak. WTF. Aj. Only... Jo, chci je. Koupili jsme si 10 bomb za 30 rupínů. No, myslím, že je to výhodné, já vůbec nevím, na co jsou ty shells. A ten nějaký sprinter. Běhal okolo, ne? Já vůbec nevím, co máme dělat, takže v offscreenu to tu projdu. Počkej, jsem se dá vylíst? Nedá. Offscreenu to tu projdu. Všechno, ještě se kouknu na nějaké let's play zahraniční, kam dál. Takže příště videa se mějte, čahojda.